Okrasné keře a dřeviny patří neodmyslitelně téměř ke každé zahradě. Aby byly opravdovou ozdobou, musíme se o ně postarat od jara až do podzimu. A nyní na podzim je právě ten ideální čas si připravit na zimu. Jak na to nám poví odborník Roman. Romane, dobrý den. Dobrý den, Martino. Máte přesně pravdu, je teďka takové dobré období, kdy je potřeba vlastně ty okrasné dřeviny na tu nastávající zimu a mrazivé dny nachystat. To znamená, s končícím létem rozhodně nekončíme s hnojením, ale právě naopak měli bychom si říct, jakým hnojivem hnojit, aby to bylo to správné pro okrasné dřeviny. Takovou zásadou je, že vlastně ty okrasné dřeviny potřebujeme nachystat, aby byly odolnější vůči mrazu, aby dobře vyzrály a potom ta následná zima je třeba nepoškodila. Takže volíme taková hnojiva, které obsahují vyšší podíl draslíku oproti dusíku. To je taková základní pomůcka. V souvislosti s hnojením draslíkem ještě můžeme hovořit i o hořčíku, který nám zase potom u těch okrasných dřevin pomáhá třeba lépe vybarvit listy, lépe držet jehlice, oni nám pak neprosychají a nepadají. Na trhu se vyskytuje spousta hnojiv. Poznáme mezi nimi právě to podzimní? Určitě ano, protože většina těch kvalitních hnojiv má přímo už to slovo podzim obsaženo v názvu. Pokud chceme znát konkrétní detaily, tak se samozřejmě můžeme podívat na etiketu. Tam, jak už jsem říkal, vždy musí být větší podíl toho draslíku nad dusíkem, nebo případně tam dusík není vůbec. Takový klasický zástupce těch podzimních hnojiv může být právě třeba granulované hnojivo agro, podzimní hnojivo pro jehličnany. Z kapalných hnojiv je to třeba agro, kapalné hnojivo podzim. No a ještě třeba z těch novinek to může být přímo agro cererit hobby podzim. Ti, kteří mají radši třeba ty vodorozpustné hnojiva, ty krystalické, tak mohou ještě použít Krystalon podzim. To je zase taková ta ekonomicky výhodná varianta, protože ten díky tomu vysokému obsahu živin lze z toho hnojiva připravit až 250 litrů hnojivé zálivky. Jak správně aplikovat hnojivo, aby byl účinek hnojiva co nejvyšší? Tak u těch granulovaných hnojiv je ta aplikace poměrně jednoduchá, ale samozřejmě to hnojivo se musí dostat tam, kde je ten účinek největší, čili do té kořenové zóny. Takovou pomůckou může být třeba, že tak, jak je široká koruna toho keře, tak v takovém kruhu bych měl to hnojivo aplikovat a rozsypat. Co se týká kapalných hnojiv, ty samozřejmě zase by měly se dostat co nejblíže do té kořenové zóny. U těch kapalných hnojiv se ještě zdržím, protože samozřejmě mnohdy máme ty okrasné dřeviny zamulčovány. Bývá tam použitá nějaká textilie nebo nějaká mulčovací kůra. Pak je samozřejmě vhodnější použít to kapalné hnojivo, protože to rychleji proteče a snázeji se dostane do té kořenové zóny. Když použijeme granulát, ten dlouho leží na té kůře a pak samozřejmě jakoby delší dobu to trvá a navíc třeba tím i nechtěně urychluju rozklad té kůrové hmoty. Pak je samozřejmě ještě možná aplikace přímo na list postřikem. Ta bývá opravdu pro ty rostliny výhodná, protože ten příjem je velmi rychlý. Ale zase je třeba dbát takových těch obecně platných zásad, to znamená opravdu nestříkáme nebo nepřihnujeme na list za přímého slunečního svitu, tak abychom ty rostliny nepopálili. Co okrasné dřeviny v nádobách? Platí pro ně stejná pravidla? Tak v nádobách bychom o ty rostliny měli dbát o to více, protože ty samozřejmě mají nějaký omezený prostor pro tu kořenovou soustavu, rychleji a snáze vyčerpají ty živiny. Často lidé třeba zimují i jahodník v nádobách, čili tam taky je třeba jakoby ten jahodník nachystat na to nadcházející zimní období. Je potřeba před zimou ještě nějaký zásah? Tak mnohdy, pokud nám třeba za to léto nebo za to vegetační období hodně narostly živé ploty, nebo obecně ty okrasné keře hodně narostly, tak je samozřejmě potřeba provést nějaký tvarovací řez. Takže u těch živých plotů většinou, kde se stříháváme jakoby ty boky, tak se snažíme dodržet nějaký konický tvar. Co se týká těch nějakých lépe nebo více tvarovaných dřevin, tam samozřejmě odstraňujeme ty přebytečné větvičky, nebo ty dlouhé větvičky, které by mohla ta nastávající sněhová nadílka nějakým způsobem zlomit nebo vylomit. Jak můžeme dřeviny připravit na příchod mrazu? Tak my samozřejmě můžeme chránit kořenový systém těch okrasných dřevin právě třeba použitím nějakých mulčovacích materiálů. Tím nejběžnějším materiálem bývá ta mulčovací kůra, což je většinou nějaká směs kůry jehličnatých dřevin, to je taková ta klasika. Ta se samozřejmě musí poměrně často doplňovat. Ona nejenže brání jakoby prorůstání plevelu, ale právě chrání třeba i ty kořeny proti těm nastávajícím mrazům. Pokud chceme použít nějaký estetičtější nebo dekorativnější materiál, pak můžeme šáhnout po třeba florii dekorační kůře, což už je drcená kůra modřínová.
ta nejenom, že vydrží na tom záhoně podstatně déle, ale i jsou to větší hrubé kusy, takže to má jakoby i ten efekt, že nemusíme tak často doplňovat, že nám třeba ten cyklus obnovy se protáhne až na 3 až 4 roky. Takovým nejdekorativnějším materiálem může být třeba píniová kůra, což je skutečně přímo z borovic, čili z píní, natřízený materiál. Takovým vzorem je třeba Garden Boom píniová kůra. To je skutečně velice krásný dekorativní materiál. Tato konkrétně pochází z oblasti toho Biskajského zálivu. Pod některými dřevinami jsem viděla i nadrcené dřevo nebo nějaký jiný materiál. I to je možné použít? Ano, je možné použít i jakoby tu drcenou dřevěnou štěpku. V našem případě to třeba může být i barvená štěpka, jako například Floria, dekorativní barvená štěpka. Ta se barví do 4 barevných odstínů. Navíc vlastně to použité barvivo je přírodního původu, čili pak i na tom záhoně ten materiál působí ekologicky. No a co se týká těch ostatních mulčovacích materiálů, tak lze samozřejmě třeba i použít tu agrozimní ochranu. Tak je jasné, že o takto ošetřenou zahradu nemusíme mít přes zimu strach. Já vám děkuju za rozhovor a s vámi na viděnou.